Dostali jsme pozvánku na blanenskou diskotéku Dem za dem, tak jsme 2. března šli za dem. V diskotékovém reji zde však netančili žádní teenageři, ale malé děti do 6 let se svými rodiči či prarodiči. My jsme dnes uspořádali karneval pro děti, které jsou mladší než 6 let, čili které ještě nechodí do školy. Protože ho pořádáme jako občanské sdružení Dětský koutek Matýsek a toto sdružení funguje pro maminky na mateřské, proto jsme ten karneval uspořádali pro děti jenom malé. Dál je zvláštní tím, že ceny, které se nám podařilo nashromáždit, tak jsou nejen pro děti, ale že je vyhrají i maminky, takže si myslím, že budou spokojeni všichni. Během karnevalu probíhají soutěže, za které děti získávají razítka, a za 5 těchto získaných razítek potom si půjdou vylosovat do krabice plné plyšáku některého z těchto plyšáků. Velmi milé nás překvapila návštěva, sál je úplně plný, přijela spousta maminek i s těmi nejmenšími dětmi, což nás velmi těší, protože na jiných karnevalech tohle prostě není možné, aby tam přijeli i ty miminka. My se tady snažíme organizovat soutěže tak, aby se jich mohli zúčastnit i ti nejmenší, kteří aspoň už začínají chodit. Do našeho mateřského centra chodí maminky, které jsou na mateřské dovolené a vlastně z toho důvodu nás napadlo tento karneval uspořádat pouze pro ty mladší, protože na ostatních karnevalech chodí i samozřejmě všechny děti, i ty starší školou povinné a ty se tam potom vzájemně s těmi mrňousky pletou. Takže my jsme se chtěli odděčit maminkám, které chodí k nám do mateřského centra, Dětský koutek Matýsek, třeba cvičit nebo do různých tvořeníček nebo do zpívánek, tak jsme se jim chtěli omluvit takovouhle hromadnou akcí, aby se to tady mohli užít i s těmi malými dětmi. V našem mateřském centru Dětský koutek Matýsek pořádáme spoustu různých akcí. Ty nejbližší jsou teďka v březnu bude tvoření pro maminky plstění, kde si maminky můžou vytvořit nějaký výrobek z vlny, kterou si zaplstí. A teď jsme byli v divadle, což si myslím, že bylo velmi úspěšné. Jako další zájezd počítáme, že pojedeme do zoologické zahrady do Vyškova, kde bude pro děti nachystán výukový program o domácích zvířátkách. Dozví se tam, jak zvířátka, které zvířátko dělá, čím se živí. Bude to opravdu zase pro ty nejmenší. Další z akcí potom chystáme například cestu za pokladem v létě na uvítání prázdnin a o prázdninách budeme mít 3 příměstské tábory s výukou tenisu. Ráda bych teď poděkovala všem, kteří přišli. Přišla opravdu velká spousta lidí, to jsme vůbec nečekali. Doufám, že se všem karneval líbil a příští rok určitě tuto akci zase zopakujeme. Ještě bych velmi ráda poděkovala všem sponzorům, kteří na naší akci nějakým způsobem přispěli. A největší dík patří majitelům diskotéky Dem za dem, kteří nám umožnili karneval uspořádat zde v těchto krásných prostorách úplně zcela nezištně. A protože se nám spolupráce s nimi líbí, tak už jsme se domluvili, že v této diskotéce Dem za dem uspořádáme další akci, a to 1. června. Vlastně na Den dětí, jejich svátek oslavíme tady celodenním pobytem, soutěžemi, písničkami. Prostě bude to opravdu Den dětí pro děti.